Ahoj! Vítáme vás u podcastu Škola v kontaktu, který vznikl právě z potřeby zůstat v kontaktu s děním ve vzdělávání. Chceme vám tak zprostředkovat skutečné příběhy každodennosti. Já jsem Jana. Já jsem Martin a budeme se snažit vám nabídnout zajímavé rozhovory s žáky, rodiči nebo učiteli, kteří čelí výzvám a nárokům spojeným s aktuální situací ve školství. Vítám vás u dalšího dílu podcastu Škola v kontaktu. Tento rozhovor, stejně jako u předchozího dílu, vznikl při návštěvě partnerských škol v rámci projektu Erasmus+, do něhož se naše škola každoročně zapojuje. Povídat si budu konkrétně s Mai Rodas ze základní školy ve španělském městě Reus. Samozřejmě o školství, o tom, jaké to je u nich ve Španělsku, jak probíhalo jejich vzdělávání v lockdownu, jak vnímá naši školu a naše školství a v neposlední řadě o zaměření se na duševní zdraví a vztahy ve třídách v postcovidovém čase. Kromě těchto informací si v tomto podcastu můžete také procvičit svoji angličtinu. S rozhovorem mi pomohla moje kolegyně Nikola Šimková, která překládala a umožnila tak tento díl podcastu zpřístupnit jak českým, tak i zahraničním posluchačům, za což jí patří velký dík. Protože byl podcast natáčen v mezičase během cesty autobusem, omluvte prosím zhoršenou kvalitu zvuku. Přeji příjemný poslech. Welcome to our podcast. This interview was made during the visit of our partnership countries in the project Erasmus+. I'm going to talk with Mai Rodas from a Spanish school in Reus about education in Spain, their school, about the situation at schools during the lockdown, and about her opinion on our school and education. One of the most interesting topics we discussed was the focus placed on relationships and friendships in post-COVID times. Special thanks to Nikola Šimková, who was translating this interview. The podcast was recorded while traveling on the bus, so sorry for the bad quality. Let's go! Ahoj, Mai. Hello. Hello. To our podcast. Thank you. A učíš na základní nebo střední škole? První otázka. So the first question is, where do you teach? Is it a primary school or a lower secondary school, high school? I teach English in a secondary school In a secondary school. And what is the age of the kids? from 14 to 16. Takže děti zhruba od 14 do 16 let, to odpovídá našemu druhému stupni, ne? Druhý stupeň až střední škola. škola, takže zase trošku jiný systém. The last 2 years before going to High school. high school. Takže vlastně 2 poslední ročníky předtím, než jdou na střední a učí angličtinu. Učí angličtinu. A kolik máte dětí běžně ve třídě? How many pupils are there in your classes usually? In my class is 30, between 28 and 30, but normally we are 2 teachers per class. Takže běžně mají 28 až 30 dětí, ale většinou mají 2 učitelé ve třídě. A jak to vypadá taková výuka, když jsou tam 2 učitelé? That's very interesting for us, the 2 teachers thing. So what does the lesson look like with 2 teachers in there? Well, in general, the 2 teachers share the same program, and then one day, one of the teachers teaches, and the other reinforce helps the students to follow the class. So we have students with, educational necessities, and the other teacher helps to follow the class and to keep up with the level. Takže většinou jeden jakoby vede tu hodinu, pokud jsem to správně pochopila, a druhý chodíme s těmi dětmi pomáhat těm dětem, zvláště těm se speciálními potřebami, možná takový jako náš asistent pedagoga. Jo, tak to je vlastně celá podobná. Are you switching the roles, let's say? Yeah. A oni jako se střídají. Because the 2 teachers are the same, or the 2 teachers teach the same subject. Takže vlastně jsou to 2 učitelé na úplně stejné úrovni, učí to samé a střídají se v tom, kdo vede tu hodinu. A kolik hodin týdně mají děti běžně ve škole?
How many lessons per week do the kids usually have? 3 hours, three lessons of English, but normally, for example, depending on the subject, there are 4, for example, in science, or 2 in physical education. And all together for our students, 6 hours, 6 lessons per day. Aha, běžně mají 6 hodin týdně. Denně. Denně, jasně. A jak dlouho trvá taková hodina? And how long is the lesson? 1 hour. 60 minutes? Yeah. Wow, 60 minut, 1 hodinu. But they have a break of 30 minutes after the first 2 hours. Aha, takže mají první 2 hodiny a pak mají 30 minut pauzu. That's very different from us. Because we have classes in the afternoon. Aha, říkám, že to je u nás jiné a Maja říká, že to je i taky tím, že mají odpolední vyučování. Dost. Odpolední vyučování. Timetable is different. Every day do you have afternoon class? In our school, yes. I know that because our school is semi-private. It is paid by the government, but the families pay an amount of money to have different services. Okay. Takže u nich to mají odpoledku každý den a říkala, že pro ně je to trošku specifické, protože jsou napůl soukromá škola, že jako sice jsou financování státem, ale zároveň rodiče platí určitou částku, aby měli asi něco navíc. Možná. Aha. Ještě se ptej, určitě, ještě něco napadá. So when do they finish the school day? The school day. Well, they have the timetable. They start in secondary school, not in primary or nursery. Okay, because we have 3 levels there: nursery, primary, and secondary. I am teaching in secondary school, so we start the school. We start classes at 8:15 in the morning and finish 1:45. Okay, we go to have lunch. We go back to school. We have classes from 2:45 up to 5:45. So 4 hours in the morning, 2 hours in the afternoon. Jo, takže dopoledne mají 4 ty vyučovací hodiny, odpoledne 2 a končí teda před 5. Jasně. But not in the private. Normally in the public schools they have two afternoons free for the students, but they lengthen 2 days. Yeah, 2 afternoons. Okay. 2 afternoons in a week. In that they don't go. So, but they lengthen the classes, the lessons in the morning. But in the public school. Jo, tak říká, že na těch veřejných školách je to trošku jiné, že tam 2 dny v týdnu tu odpoledku nemají. So it's different. Okay. We go every day. Takže rodiče si zaplatí, aby měli hlídání. Vlastně, to bych tak neřekla asi, jo. Samozřejmě, tipkuju trošku. Proč jsi vybrala profesi učitele? Wow, why did you become a teacher? Because I like teaching English. Oh, It was my profession. I have been in the same school for 24 years. So it's my home. My students, I can see how they improve in their English. The English level is quite good, so I am very satisfied for their progress. So I like what I am doing. Že už učí 24 let a že prostě miluje učení angličtiny, já taky. A že se jí strašně líbí, že vidí vlastně velký progres u svých studentů, co se té angličtiny týká, takže jí to naplňuje. Dobře, to chápu. We understand that. A pojďme se teď pobavit obecně o situaci ve vašem školství. Jak ve vaší zemi vnímá školu a učitelskou profesi veřejnost? So we would like to talk about your schooling system, let's say a little bit more, and we are interested in how does the society let's say perceives the teacher, like is it a prestigious job in your country? Well, nowadays it depends. Teachers are not very happy with the prestige because teachers before had got a lot of prestige, but nowadays, well, we work. It's like, for example, being a doctor. Well,
not being a doctor or being a nurse nowadays, because they have gained prestige now because of the COVID situation. But for us, I think that I cannot complain about my school, because we are, you know, we are the families respect teachers and they appreciate our work. But I know that in general, our job in Spain is not as prestigious as it used to be. Aha, tak říká, že vlastně už ta učitelská profese v jejich zemi není tak prestižní, jako to bývalo v minulosti. Říkala, že teda ona osobně si nemůže stěžovat, že jí připadá, že na té škole jako si váží toho, co dělá, že ji jako respektují, ale že obecně za to prostě to, řekněme, trošku upadá a není ta profese tak prestižní, jak bývala a jak by měla asi. Čím to je? And how come? How come? Like why is this happening? Because the society has, you know, has changed a lot. I think that they want to you know, to control all the situation. I mean, the families. I don't know. I think that some years ago, when a teacher said or punished or, you know, told a student off because of something, the families accept it. Nowadays they want justifications why they are doing this, that and the other. Tak myslí si, že to je obecně změnou ve společnosti, že ty rodiny a rodiče obecně mají potřebu víc jako kontrolovat a že třeba dřív prostě, když učitel o něčem jako rozhodl, tak to prostě rodiče přijali, teďka ne, teď všechno musíme obhajovat, na všechno se ptají, prostě víc jako potřebují tady and I think so, nowadays adolescents or the children in general are very, very protected by the parents. The protection is, you know, amazing. Overprotected. They are overprotected. Že jsou overprotected, jakože až příliš chrání ty děti, rodiče, že až příliš chrání. Yeah. I agree with that. I think it's the same here in the Czech Republic. So parents want justifications, okay, of everything we do. If they have good marks, bad marks, well, good marks. If they used to have good marks and one day one student had, you know, a bad mark, they say why? Well, because not every day you are the same. So, and že teď prostě na všechno rodiče potřebují nějaký důvod, vysvětlení, že i když má dítě dobré známky, najednou má třeba jednu špatnou, tak hned proč, co se stalo, kde je problém a tak dále. Zmínila jsem, že u nás je to velmi podobné. Je to tak. Je to tak. The same. Yes, it's the same here. Předpokládám, že COVID epidemie ovlivnila školství ve všech zemích. Už jsem zmiňoval i zrůd, že v době tvrdý lockdownu jsme byli zavření 3/4 roku. Jak to bylo u vás, ve vašem školství, ve Španělsku? Jak to probíhalo? So, during the pandemic, our schools were closed for almost a year. How was the situation in your country? Like, has COVID influenced your... Well, we went home. We went home the 14th of March, 2020, and we were locked down up to the end of the course. Okay, so the students didn't come to do the exams, and the following course, 2021, we had classes, normal classes, but with the COVID situation under control. Takže měli zavřeno od března vlastně celý ten školní rok, měli online vyučování a pak následující školní rok otevřeli normálně. So we had classes last course we had classes normally, but sometimes one class was confined at home for 1 week or 10 days, and the teachers had online classes, and sometimes there was only one or two students confined, and we have to do blended classes. So virtual
and physical classes. Jo, že zažili i tu hybridní výuku taky. Taky teď zmínil. It was crazy. Že to bylo šílený, It což was se vůbec crazy. neděje. Aha. It was too much work. Aha. I remember that when we were locked down, we didn't have any holidays for Easter time. Taky zmiňuje to samé, co Rudě neměli vlastně prázdniny kvůli tomu. We continued Prostě up to pokračovali. summer, but it was crazy. Aha, aha. It was crazy Yeah, and tiring, very tiring. Že to bylo velmi únavné. To chápu. A změnilo to něco na vašem školství? To znamená potom navrácení do škol, jestli to přispělo k nějaké změně ve školství? Has something changed in your schooling system because of the COVID pandemic? Yes, a lot. A lot of things. At first, the furniture changed. The furniture? Yeah. Nábytek se změnil. Because we usually had, double tables, double desks. Like we do? Yeah, and now we have individual desks. Aha, takže měli dřív normálně lavice jako my ve škole po dvojicích a teď má každý svůj. And now we are using all the spaces possible in the school. We have a very big school, but we didn't use some spaces, and now we were using all of them, all the A schools. že teď začali využívat úplně všechno místo, které ve škole mají, že že jsou velká škola, dřív třeba něco nevyužívali některé místnosti, ale teď prostě využívají všechno. We are doing classes outside Dělají a i lot venku, of time. venku. Many classes are outside. And that's why we have 2 teachers per class too. And of course the online work, the TIC, the ICT tools have improved a lot. Aha, a že se The Wi-Fi system now it's better than last že year. se zlepšila i ta technická stránka věci, řekněme, že jako víc teď používají třeba různou tu techniku, říkám správně, techniku. And every student has got his or her own laptop. Aha, a každý student má svůj laptop. From school? No, well, more or less. Do They rent for 4 years the laptop from school. from school. Že si jakoby pronajímají ten laptop od školy. And when they finish, they can choose if they want to keep the computer or not. A že si ho můžou nechat. A takže teďka potřebují ten laptop ke studiu. Využívají to i teď právě v té prezenční výuce po návratu do škol? Now when you have normal lessons in person, do the students use the laptops? Always. Always? In every class? Wow. We have digital books instead of paper books. Aha, že mají všechno digitálně. Most of our subjects, because paper, COVID. Jo, že většinu prostě přesunuli že všechno je digitální, že aby nešahali na papír a tak dále. The COVID situation has changed a lot of things. Že to hrozně změnilo všechno, ten COVID. Dobře, a jak zvládli děti návrat po tak dlouhé době do školy? Z hlediska, obecně vlastně. How was the return back to school for the kids? It was very hard. Yeah. Because the teachers had to organize and do a lot of work in order to take the temperature every day, every time they get to class. They couldn't be outside. They had to be in the group. They are wearing masks all the time. Že vlastně to bylo velmi náročné, museli měřit teplotu každý den, pořád nosili roušky všude. Are you still wearing masks? Yeah, in class, yes. A teacher too? Yes, of course, all day. Aha, takže i teďka vlastně studenti i učitelé nosí pořád roušky. And in the playground too. Sorry? In the playground too. I na hřišti, i venku. And then when we started again, we are Mediterranean and we touch ourselves a lot. We hug, we kiss. Now the social distance, psychologically speaking, has had consequences. Zmiňuje, že to je pro ně obzvláště těžké, protože vlastně mají v povaze, jsou taky otevření, pořád na sebe šahají,
dají si pusu běžně a tak, a že teď vlastně kvůli tomu, že drží tu vzdálenost, tak nemůžou, že to má jako velký dopad na duševní zdraví. In fact, one of the new subjects is emotional. You have a new subject called emotional education. I love it. Prý mají dokonce i nový předmět, který se zabývá jako emotions, jako citovou duševním zdravím třeba řekněme. In primary education. Na prvním stupni. And we have the psychologists of the school take the students and follow the emotional improvement, because for us it has been a very hard for us because of what I have said. We are accustomed to be very close because we are Mediterranean, so social distance for us is very difficult to maintain. Ano. Říká, že vlastně pro ně to, jako pro Španěle to obzvláště těžké, tady ta vzdálenost a ten distanc vlastně, takže proto to zařadili. A kdo může učit takový předmět a jak taková hodina může vypadat? Myslím si, že říkáš, že to byl školní psycholog, ještě se na to zeptám. Who is teaching this subject? Well, in fact, the tutor of the teacher this is in primary. So the class teacher. In primary they have one tutor, okay, most of the times, and some specialists, English, PE, etc. And then the tutor does this. Jo, takže je to vlastně jako not in secondary. Not in secondary. Who does emotional education between inverted commas for those students who need it is the psychologist. Takže na prvním stupni to dělá ten třídní učitel. Secondary school, the school psychologist is teaching those. Takže ještě na prvním stupni to učí teda třídní učitel a na druhém stupni to učí školní psycholog pro ty děti, které to potřebují. A jak vypadá taková hodina? And what does the lesson look like? Which lesson? You said emotional. Yeah, but it's in primary. I don't know because I am teaching secondary, but I think that everything goes around emotions, and they work on emotions a lot, and we had to work with about emotions when we returned to school after the lockdown. We have to talk or to work on emotions for 3 months in our subjects. The first term, when we went back to school, we had to work on emotions. The first term. In your subject. In our subject. So you were teaching English and you were focusing on emotions. Yeah. Wow, okay. Takže říkala, že neví na prvním stupni, že tam neučí, takže úplně nám nemůže říct, jak to tam vypadá, a že na druhém stupni vlastně, když se vrátili z toho lockdownu, tak zařazovali tady toto do těch svých běžných předmětů. Takže ona třeba učí angličtinu a tam zároveň prostě se soustředili na emoce, na to duševní zdraví a tak dále. Our teachers, and I include myself, are very close to our students. So although there are 30 students per class, we are used to listen to them. We are used to listening to them very much. Zmiňuje, že vlastně oni jsou si velmi blízcí se svými studenty, že i když jich mají třeba 30, tak prostě jsou zvyklí na to je poslouchat, mluvit o všem a tak dále. If we detect that there is a problem of bullying or the emotional problem, we tell the tutor of that person directly, and the tutor follows that behavior. Perhaps it is nothing, but perhaps it may be a problem. So the tutor of that person, and What do you mean tutor of a person? Sorry? Tutor of a person, of one student, or no? Every class has got a tutor, a teacher who is responsible. Oh, like the main teacher, the class teacher. Yeah, but it's a teacher, for example, Oscar is the tutor of one class. Yeah, I understand that. But I am not a tutor because I am on the Erasmus Plus projects and exchanges, and I don't have time. But I used to be the tutor 2 years ago. So, as you go to that class 3 hours per day to do the subject, sometimes you cannot see if there is a problem. But in general, as all the teachers work together in secondary, I mean, if we detect a problem, we tell
the tutor, we say advert. We warn the teacher saying, please have a look. Maybe there is a problem, and then the psychologists also interact. Říká, že vlastně kladou důraz na ten vztah a na spolupráci i s učiteli, že když třeba učitel spozoruje ve třídě, že by tam mohlo docházet třeba k šikaně nebo k něčemu takovému, že to okamžitě sdělí třídnímu, že to řeší školní psycholog a takže prostě dbají tady na toto duševní zdraví, aby všechno fungovalo v té třídě, vztah a tak dále. Což je rozhodně zásadní. A možná ještě se zeptám k těm hodinám duševního zdraví. Jak často jsou? So you have the special emotional classes in primary school. How often are they? I don't know. I think it's once per week. I don't know because I'm not in primary, but I think that from the COVID situation last year, they changed one of the subjects, or they include it. Říká, že přesně neví, protože neučí na prvním stupni, ale myslí si, že jednou týdně a že to je prostě jedna z těch změn, co přivnesl COVID, že to jako přidali do... Děkuji. Mám pro tebe poslední 2 otázky. Last 2 questions. O českém školství jste si nemohli udělat příliš velký obrázek na základě té krátké návštěvy, ale přeci jen navštívili jste naši školu, takže možná nějaké informace jste si získali. Co se vám na tom českém školství, potažmo na naší škole líbí a co naopak vám tu chybí? So since you visited the Czech Republic and you're here and you visited our school, what do you think about our school system and what did you like about our school and what should we improve? Well, I think that I couldn't see much because I think that with these classes it's not enough. Yeah, of course. So, but I think that your system is quite good. So the kids are lovely. Really? And I saw that the class was very under control, and it's a very good idea. It's a very good thing because it is our way, the way we see education. If you control and you know every single student by their names, okay, you get to them. So you liked it? You liked it? It's in of control. Course. Tak že se jí líbilo. Of course. Že se jí líbilo, že to máme tak jako pod kontrolou v těch třídách, že jako známe každého studenta jménem, že to máme prostě tak pod kontrolou, ano. Yeah. You know what they are going. You know what they know. A že víme, co oni ví, prostě, že jsme. And so it's good. Takže... And you will see when you are my age. Dobře. You know, in time. Yeah. It's a question of being when you have been teaching for a long time. The only thing that you want is that they learn and they keep what they have learned. And sometimes it's difficult. And now you see that those kids speaking or doing those activities, and you can see that they know what they know. Because it was very interesting. I like it. You're talking about my lessons. No, in general. Okay. The ones I saw. Yeah, okay. Yeah, the ones Because I saw. Yeah. Teď jsem se v tom trošku zamotala, uznávám, ale říkala, že se jí to prostě líbilo. No, jak to máme pod kontrolou, jak víme, co ty studenti ví a tak dále. Že je hezké vidět vlastně, kolik práce už udělali a co jsme všechno naučili a tak dále. A co si myslíš, že naopak nám tu chybí? What should we improve? What? Well, our school is quite good too in terms of controlling. So that's why perhaps they liked it. And also, říká, že to mají takhle stejně na té škole, tak proto se jí to líbilo. I think they will include some of the activities that I saw to interact with the students. Říká, že So některé ty aktivity, které viděla, takže zařadí i u nich. And also the way you put your things on the walls. It's quite nice. A zase zmiňuje naše nástěnky a naše sítě, jak to pěsíme všechno na zeď, že to oni nedělají. You glue it directly on the wall, right? Really?
I'm asking you if you do. Yeah. We pin it or we glue. Aha, Yeah, with oni yellow to tape. přímo So dávají it's prostě do zdi. horrible. Takže je to hrozné, pravda. Takže to zářadí. Naše nástěnky asi tě bodují zahraničí. Skvělý. Já si tam na poslední otázku se navíc blížíme do finálního místa Last question. naší destinace. A co bys vzkázala na povzbuzení posluchačům tohoto podcastu? Is there something or is there a message you would like to tell to our listeners? Keep on doing so. That's the job. Keep on doing it. Keep an eye on the kids. Pokračujte v tom, Keep co an eye on the děláte. kids because the lessons is very hard and bullying is everywhere. Aha. Pokračujte v tom, co děláte a hlídejte ty děti, zajímejte se o ty děti, protože šikana a takovéto problémy jsou všude, takže ať prostě And se take o ně care of the staráme. emotions of the kids. A ať se staráme o jejich duševní zdraví. Rozhodně budeme. Mai, já ti moc děkuju za rozhovor a přeju ti, ať se ti v tvém profesním a osobním životě moc daří. Thank you very much for this interview and we wish you the best of luck. Thank you very much. Thank Okay, you too. we will take a photo after that. Okay. We will. Bye bye. Bye bye. Bye. Děkujeme, že posloucháte náš podcast Škola v kontaktu a budeme rádi za zpětnou vazbu na facebookové stránce Základní škola Haškova Uničov nebo v komentářích pod videem na YouTube, nebo také e-mailové adrese kreuziger@haskova.cz. Těšíme se na vaše tipy a náměty, jak podcast vylepšit. Tak ahoj zase u dalšího dílu.